ты. Ты натачишь на фотиш? То есть натачим? Это ж мера телефон. Dalej, musíme doběhnout. Ale musíme. Ale musíme. Vidíš, tady je kontrolka, já jsem se ani nepodívala, jestli to svítí nebo ne. Jako myslíš, že by se vybila baterka? Vím, to mám. Jsi zvykla nohu. Proč to děláš? Hej, vole, to nefaká. Co to pokazila? Ona mi to pokazila. Já. Počkej, já to bych měla, možná fakt vybitá baterka. To bylo strašně moc šíra. No, oni nám docela hodně utekli. Počkej. Vytáhnu to na bok. Oni jdou tam. My je nestihneme. Ale hovno stihneme. Je to tam. A máš tu nabíječku? Jo, to je v chodce. Jo, to je dobrý. Tak jako bez nabíječky. To by byla hodně blbá. Normálně a i na mobil jsem si vzala nabíječku. Mají na P3. Já si myslím totiž, že to bude furt připojený k Bédovým bedničkám a pojedou tady. Běž, proč zastavuješ? No, já nevím. Já zvládám všecko.